Vítejte u Aby bylo jasno. Jak probíhal soud s učitelkou češtiny motivovaný víc proti ruskou ideologií než doloženými fakty? Jakou roli v něm hrála nenávist? Kdo ji rozdmýchává, kdo ji šíří a na koho míří? Podporuje současná vládní moc kritické myšlení nebo se propadáme do totality? A jak změní jedno ideově motivované nařčení lidský, rodinný i pracovní život? I o tom budeme hovořit. Ve studiu je se mnou zkušená učitelka, absolventka Filozofické fakulty Univerzity Karlovy v oboru bohemistika a rusistika, která byla po začátku válečného konfliktu na Ukrajině propuštěna za obsah jedné vyučovací hodiny ze základní školy na Praze 6. Nedávno podruhé stála před soudem za, cituji, popírání, zpochybňování, schvalování a ospravedlňování genocidy, a konec citátu. A odvolací soud ji podruhé osvobodil. Paní magistra Martina Bednářová, dobrý den. Dobrý den. My děkujeme, že jste tady s námi, nicméně nejste sama. My jsme také ve spojení s obhájcem paní Martiny Bednářové, doktorem Josefem Kulhavým, který bude součástí našeho rozhovoru. I vám dobrý den, pane doktore. Dobrý den, zdravím vás a věřím, že budu schopen zodpovědět vaše otázky. Pojďme tedy na rozhovor. Paní Bednářová, vás začátkem května odvolací soud osvobodil od nařčení, že jste popírala ruské válečné zločiny. Mimochodem, máte nějaké informace o tom, zda se státní zástupce proti tomu rozsudku odvolal? Státní zástupce přímo po tom soudu řekl, že zvažuje ne odvolání, ale už dovolání, protože ten případ by potom už mířil k nejvyššímu soudu. Ale mám za to, že státní zástupce už si udělal takovou ostudu na tomto případě, že to dovolání asi podávat nebude. Tak uvidíme. My jsme, aby bylo jasno, požádali o vyjádření paní Lenku Procházkovou, signatářku Charty 77, která bojovala za svobodu už za bývalého režimu a která celý proces s vámi sledovala. Takže já poprosím režii o její slova. Pro mě to bylo šokující, ten začátek, že někdo může být obžalovaný za to, že učí své žáky kriticky myslet. V minulém režimu takových učitelů bylo mnoho, a já jsem zažila to na vysoké škole, když je pak vylučovali ty profesory, ale v té době už byly všeobecně uznávané autority, takže oni dostali uplatnění například na Filozofické fakultě, která byla poslední baštou odporu. Já teda mluvím o pozdních 70. letech. To už byla ta situace taková malinko... Byla jasná pro každého, byla černobílá, v podstatě zřetelná, ty kontury byly zřetelné, ale to, co prožíváme dnes, je vlastně začátek, to je nástup na tu skluzavku, po které pak se jede do té totality, protože jednotné školství, jednotné názory vychovávají děti morčata, nebo manipulovatelné vlastně roboty, nebo jak bych to řekla. Já o úpadku českého školství mluvím asi 15 a píšu 15 let. A je to totiž zcela priorita každého, kdo se snaží na další dobu uchopit moc, tak především musí vychovat ty děti. Teď už to arabské, staré arabské přísloví mluví o tom, chceš-li porazit nepřítele, vychovej jeho děti, a to platí do dneška. A paní Bednářová nebyla těsně před důchodem, ale byla to zkušená pedagožka, která opravdu měla zájem na tom vychovat z těch žáků přemýšlející tvory a kvůli tomu byla trestně stíhaná. My jsme slyšeli nyní názor paní Lenky Procházkové, než přejdeme ke té vaší konkrétní kauze. Řekněte mi vaše pedagogická zkušenost. Chce vládní moc po školách, aby vychovávali děti ke kritickému myšlení? No, samozřejmě nechce. Vládní moc potřebuje, aby děti jenom dogmatizovali, aby nebyli schopni se orientovat v
textu, aby nebyli schopni orientovat se vůbec ve společenské situaci. Čili a tomu vlastně svědčí, nebo k tomu, o tom svědčí veškeré školní reformy, které probíhají v tomto státě. A, prostě děti jsou mrzačeny a já tím, jak o tom mluvím často, tak se mi o tom prostě nemluví lehce, protože jsem kantor, který opravdu chtěl, aby ty děti porozuměly textu, porozuměly situaci, porozuměly kontextu. A tohle to všechno se těm dětem dneska nedopřává. Vám hrozilo 8 měsíců nepodmíněně a 5letý zákaz pedagogické činnosti. Ovšem českému státu se u soudu nepodařilo prokázat, že jste jakýmkoliv způsobem porušila zákon. Já záměrně říkám českému státu, protože předtím, abyste stanula před soudem, tak bylo třeba nastartovat činnost orgánů činných v trestním řízení. To znamená, že se vaším případem musela zabývat policie České republiky, že se jim musel zabývat státní zástup. Připomeňme znovu, jak to konkrétně celé začalo. No, já bych tady připomněla nebo poodhalila ještě jednu věc, o které jsem tedy nemluvila dosud nikdy. Jedním tedy iniciátorem žaloby byl pan František Kroupa, o tom jsem mluvila, to byl otec toho žáka v té třídě, kterému se nelíbilo, že by děti si měly dohledávat informace a samostatně přemýšlet, ale druhým iniciátorem té žaloby byl Michal Krajčírovič. On byl původně snad prodavač smíšeného zboží, vyučen, a potom vystudoval právnickou fakultu v Plzni. A já jsem, teď jsem si uvědomila, jak ty nitky všechny se zbíhají tedy k těm právům v té Plzni, protože jednak tedy tenhle ten iniciátor té žaloby Krajčírovič je tedy jejím absolventem. Potom dalším absolventem plzeňské právnické fakulty je pan Kolář, ex-starosta Prahy 6, který byl iniciátorem toho mého vyhození, toho, že jsem přišla o to zaměstnání. Také člověk si říká, přeci jako se prezentuje jako právně vzdělaný člověk, tak by měl vědět, že nemůžeme přijít o zaměstnání tak, že řekneme, ta se nám nelíbí a nemá náš názor, tak ať prostě jde, ale ono mu to ku podivu teda prošlo, že neměl vůbec žádnou oporu v zákoně, protože další zástupce právnické fakulty v Plzni, Richard Petrásek, na mě podal obžalobu. Soudy tedy se touto obžalobou začaly zaobírat. Samozřejmě předtím tam musela být nějaká policejní šetření, mě vyšetřoval protiteroristický útvar, to je úplně neskutečné. Prostě promluvíte k dětem ve škole o tom, co se dělo na Ukrajině v blízké minulosti a prostě skončíte jako terorista prostě v hledáčku policie. Čili opravdu to byla prostě zvůle nebo součinnost nebo zaujatost řady lidí, kteří tento proces iniciovali a vlastně jim prostupovali. A můžu se zeptat, co třeba má ten vámi zmíněný pan Michal Krajčírovič společného se školou na Praze 6, kde jste vyučovala? No, s tou asi pravděpodobně nic, ale každopádně o mé kauze nebo o té hodině vyučovací se dozvěděl z mass médií, konkrétně tedy ze Seznamu. A na základě těch útržků a těch lží, které tam Seznam zveřejnil, tak na mě podal trestní oznámení. Hodina slohu v 8. třídě na pražské základní škole na Dlouhém Lánu. Učitelka Martina Bednářová ji využila k výkladu na téma Válka na Ukrajině a práce s informacemi. Sama ovšem dětem předvedla, jak se to dělat rozhodně nemá. Místo pravdivých faktů jim totiž vykládala lži a ruskou propagandu. Učitelka už ve škole není a dostane brzy výpověď. Sama to vnímá jako křivdu a omezení slova a názoru. Jaké nepravdy dětem navykládala, co si o tom osmáci myslí,
A nemohl to být trestný čin? Ale můžu říct jednu věc, s kterou je pan Krajčírovič spjat, a to je, teď v nedávné době stát dělal soupis nemovitostí, pozemků a budov, které nemají vlastníka dohledatelného, a tenhle ten pan Michal Krajčírovič se tam začal hlásit, našel si tedy pár nemovitostí, včetně pozemků někde v Praze, které tedy spadají do této kategorie, a začal usilovat o to, že by je nabyl, že by se stal jako jejich vlastníkem. Na základě nějakého zákona, když mám věc, která nikomu nepatří, nebo naleznu věc, která nikomu nepatří, tak se stanu jejím vlastníkem. Takže tenhle ten člověk chtěl tímto způsobem nabít prostě nemovitosti, o kterých zatím není dohledatelný vlastník. Čili jenom k charakteru těch, kterým se nelíbilo, nebo kteří na mě podávali trestní oznámení. Jestli tomu dobře rozumím, tak těch trestních oznámení na vás bylo tedy podáno několik, nebo to bylo jedno trestní oznámení? Myslím, že pan Kroupa s tímhletím panem Krajčírovičem to podávali současně, protože já, když jsem to viděla na policii, tak to mám spojené, že to bylo dokonce na jednom záznamu nebo na jednom archu nebo v jednu dobu. Čili mám to tak jako skloubené, že to bylo jako že asi to bylo podněcován jeden druhým. Než dostane slovo pan doktor Kulhavý, váš advokát, upřesněte ještě, co se dělo poté, co na vás bylo podáno trestní oznámení. No, nejdřív bych ještě k tomu řekla teďkom v souvislosti tedy s tím, co se stalo na Slovensku. Myslíte atentát na pana premiéra Fica? Na pana premiéra, ano. V podstatě česká média mi nakreslila na záda terč, protože všude zveřejňovala moji podobiznu, fotografie, zveřejnila jméno, zveřejnila zaměstnání, zveřejnila adresu. A když tedy přehlédneme k tomu, jaká tenkrát byla nálada ve společnosti, jak vlastně na začátku toho rusko-ukrajinského konfliktu byly ty vztahy opravdu vypjaté, vyhrocené. A tahle ta média mě takhle předhodila v podstatě komukoliv, tak se opravdu divím ve světle tedy událostí na tom Slovensku, nebo můžu být ráda, že se mi nic nestalo, že jsem to ve zdraví já a má rodina přežila. Ano, ale nicméně, co se tedy dělo po tom trestním oznámení, o tom mediálním a společenském lynči jste teď mluvila, ale co se dělo z hlediska vašeho zaměstnavatele a z hlediska orgánů činných v trestním řízení? Já jsem byla v dubnu okamžitě bezprostředně po té hodině vyhozená ze školy, ale tehdy ještě na mě to trestní oznámení podáno nebylo. A až v okamžiku, kdy jsem se začala bránit té bezdůvodné nebo nezákonné výpovědi, tak potom na mě pan Kroupa to trestní oznámení, společně tedy s tímhletím Krajčírovičem, na mě to trestní oznámení podali. Čili to trestní oznámení pravděpodobně mělo podpořit nebo podtrhnout nebo zvýšit prostě důležitost té váhu té výpovědi, kterou jsem dostala ve škole. My už jsme několikrát, aby bylo jasno, s vámi hovořili o tom, co následovalo, jak se chovali vaši kolegové, jaká byla atmosféra ve společnosti, s čím jste se potýkala na trhu práce, že ve chvíli, kdy jste řekla své jméno a odkud pocházíte, tak nehrály vůbec roli vaše odborné zkušenosti a vaše kvalifikace, ale nemohla jste najít práci. Samozřejmě tam byly také útoky na rodinu, o tom jsme také už hovořili. Já, když teď dovolíte, tak se obrátím na vašeho advokáta. Pane doktore, když jste se seznamoval s kauzou paní Bednářové, jak na vás shromážděné důkazy, výpovědi svědků, ta trestní oznámení a ta obžalova působily? Tak já bych chtěl v prvé řadě opravit jeden údaj, který zazněl, a sice, že státní zástupce nenavrhoval paní učitelce nepodmíněný trest odnětí svobody, ale trest podmíněně odložený. Je výměra 8 měsíců, ale podmínka takzvaná. Takže tam nehrozil nepodmíněný trest
nějak akutně a pokud se státní zástupce odvolával proti zprošťujícímu rozsudku, tak ani v tom odvolání nebrojil proti tomu a opakovaně navrhoval podmíněný trest. Jinak, když jsem se seznámil s obsahem toho usnesení o zahájení trestního stíhání, tak jsem celkem nevěřil svým očím, co je možné označit za trestný čin, protože ten zákonný požadavek zní tak, aby skutek, který je předmětem trestního stíhání, vykazoval znaky trestného činu, který je v tom skutku spatřován. To znamená, že jestliže půjdu do samoobsluhy tak a ukradnu rohlík, tak ten skutek by měl znít tak, že dne toho a toho v tolik jsem se objevil v samoobsluze, z regálu jsem vzal rohlík, který jsem nevložil do košíku, ale vložil jsem se do tašky, prošel jsem prodejnou, pokladnou bez zaplacení a u vchodu jsem byl zadržen. Krádež. Ale v tomto případě ten skutek byl vymezen jenom tak, že dne toho a toho, tam a tam, paní magistra Bednářová řekla, a teď je tam doslovný přepis asi 18-minutového záznamu hovoru, který vedla k žákům a tam je, ten, pokud si pamatuju dobře, tak ten záznam začíná tím, že paní učitelka říká žákům, jak to bývá obvykle, když spolu sousedí dva státy, v pohraničí se obyvatelstvo mísí, tak je to u nás s německým obyvatelstvem, s polským obyvatelstvem a tak to bylo v Rusku s ukrajinským obyvatelstvem. A toto bylo všechno uvedeno jako součást toho trestného činu. A v podstatě nebylo vybráno nic, čtenář si mohl zvolit, v čem spočívá ten trestný čin, který je v tom spatřován. Čili naprosto nekonkrétní vymezení skutku, který je kladen paní učitelce za vinu a pro obhajobu obtížné rozpoznat, čemu se má bránit. Takže myslím si, že ten případ byl od počátku uchopen velmi neprofesionálně a čtenář, případně orgán, který bude o tom skutku rozhodovat, si mohl vybrat, co považoval za trestné a co za beztrestné. To byl můj dojem. Podali jsme stížnost proti usnesení o zahájení trestního stíhání poměrně obsáhlou, kde jsme tyto námitky vznesli. Státní zástupce stížnost zamítl, aniž by odůvodnil, proč ji zamítá a následně podal obžalobu, která vypadala naprosto stejně jako to usnesení o zahájení trestního stíhání. Pane doktore, setkal jste se ve své právní praxi s něčím podobným, tedy že by trestný čin byl popsán, řekněme, na 100 řádkách, aniž by byl specifikován ten paragraf a přesně vypíchnut ten trestný čin, ze kterého má být člověk podezřelý? V dosavadní praxi se to stávalo zcela výjimečně, ale v poslední době bohužel musím říci, že u některých rozsáhlých hospodářských trestných činů jsou ty skutky popsány tak, že naprosto nevíte, proč je ten klient obžalován nebo obviněn a následně obžalován. Ale to jsou jiné případy. Může to být způsobeno rozsahem těch hospodářských trestných činů, ale ten požadavek zákona je jednoznačný a myslím si, že v takových případech by měly být úspěšné stížnosti proti usnesení o zahájení trestního stíhání, ale bohužel v tomto případě jsme úspěšní nebyli. Děkuji. Paní Bednářová, pojďme k samotnému průběhu toho trestního stíhání a soudu. Jak se k vám chovali policisté, jak se choval státní zástupce, jaká byla atmosféra v soudní síni, jaká tam zněla slova, jak to bylo?
No, k těm policistům zcela stručně. Oni byli velmi příjemní, milí, vyjadřovali mi podporu, ale potom to teda jako nekoresponduje s tím, dokonce tedy říkali, vůbec nevíme, proč tohleto nám přistálo na stole, proč se tím máme zabývat, jo? Jako strašně vám fandíme, paní magistro, ale potom tedy bohužel to uzavřeli s tím, že trestný čin se pravděpodobně stal a předali to tedy státnímu zástupci, protože já si myslím, že ty policisté mohli zastavit, že kdyby prostě sami řekli, tady v tom žádný trestný čin nespatřujeme. Takže policisté byli velmi milí, příjemní, ale bohužel tedy to konání jejich bylo v přímém nebo v příkrém rozporu tedy s tím, jak se ke mně chovali. Pan státní zástupce k tomu, to teďkon tedy o tom hovořil pan doktor Kulhavý, pan státní zástupce byl zaťatý. Pan státní zástupce měl před sebou stranický úkol a přestože opravdu neměl v ruce nic, co by nasvědčovalo tomu, že jsem se čehokoliv dopustila, dokonce měl opravdu množství argumentů, důkazů, které podtrhovaly nebo podporovaly nebo verifikovaly to, co jsem v té škole řekla dětem, tak přesto tyhle ty důkazy vůbec nebral v potaz a ač tedy neměl nic konkrétního, tak neustále tedy jako to tlačil přesto, abych byla tedy souzená a odsouzená. No a pak tedy další instance, soudy, tam když tedy pominu teďkon pracovní soud a dotknu se jenom tohoto trestního, tak v tom prvoinstančním, v obvodním kole, tak tam mě soudila, nebo případ soudila paní doktorka Klára Jantošová, která opravdu se zabývala důkazy, zabývala se fakty, všechno si pročetla a vydala zprošťující rozsudek, který byl tedy na 11 stránkách a přesto byl naprosto precizně zdůvodněný, naprosto podrobný. Přesto se pan státní zástupce Petrásek proti tomuto rozsudku odvolal, ale on v tom odvolání neměl absolutně žádné nosné věci. Že to odvolání musí mít také nějaké náležitosti, musí někam směřovat a proti něčemu on se musí odvolávat, ale to odvolání, v tom odvolání jeho bohužel chyběly. Tam byly zase jenom demagogické, ideologické výkřiky a to bylo jediné, na čem on to odvolání postavil. My dáme znovu slovo panu doktoru Kulhavému. Pane doktore, vy jste bezesporu v soudní síni nestál poprvé. Bylo jednání všech zúčastněných, tedy státního zástupce, soudních úředníků, soudců, bylo naprosto standardní, anebo se tam dělo něco, co se vymykalo běžnému soudnímu jednání? Jak jste vnímal atmosféru u soudu? Nemyslím si, že by se atmosféra u soudu vyznačovala něčím naprosto odlišným od jiných běžných případů. To si nemyslím. Státní zástupce usiloval o odsouzení, což je jeho, dejme tomu, práce. A jediné, co mě zaujalo více, soudy se chovaly naprosto korektně, ale co mě zaujalo více, bylo vystoupení městského státního zástupce u posledního odvolacího řízení, kde ten státní zástupce pronesl plamenou řeč přesně v tom stylu, kde naprosto chyběly jakékoliv právní argumenty, ale byly to víceméně ideologické floskule, které tam přednášel. A on se v podstatě odchýlil od té trestně právní tematiky a přesunul ji do oblasti, nevím, jestli to nazvu správně, ale pedagogiky, jak takové jednání, kterého se dopustila paní učitelka Bednářová, ničí mozky těm nevinným malým dětem a tak dále. A to si myslím, že takový projev a tak přednesený způsobuje i mrazení v zádech.
Myslím si, že tuhle jsem zahlédl v televizi vystoupení prokurátora z 50. let a ten způsob toho přednesu si příliš nezadal. To mě trošku zaskočilo a překvapilo. Při prvním odvolacím vystoupení státního zástupce tam to bylo přiměřené, ale nyní to byl tedy opravdu plamený projev proti škůdcům a ničitelům mladé generace. Děkuji. Paní Bednářová, my jsme si, aby bylo jasno, poslechli vaši závěrečnou řeč, kterou nahrála televize Raptor a kterou si mohou naši diváci také vyhledat na Facebooku. A byste v ní prohlásila, že státní zástupce fabuluje, že je v důkazní nouzi a výsledek je tedy takový, že vás soud osvobodil. Nicméně, byste v té své závěrečné řeči uváděla řadu faktů, které se týkají rusko-ukrajinského konfliktu, ve kterých sdělovací prostředky, ale i někteří politici fabulovali, překrucovali a lhali. Vážený soude, takže abych byla úplně přesná, ještě se pan státní zástupce opírá o takzvaný odborný posudek doktora Šíra, který tento soud jistě omylem a nikoli proto, aby mu dodal větší váhu, označil jako znalecký. V posudku fakta a objektivita nehrají absolutně žádnou roli, naopak je nekompetentní a lživý. Doktor Šír v něm mimo jiné tvrdí, že Ukrajina neměla nikdy ambice vstoupit do NATO, že není prokázáno, že by v bojích na východní Ukrajině zemřel jediný ruskojazyčný obyvatel. Doktor Šír rozporuje Budapešské memorandum, kde jsem spletla název paktu, ale každému člověku, který se považuje za takzvaného odborníka, muselo být jasné, že hovořím ne o minských dohodách, ale právě o Budapešském memorandu. A pokud tedy tam doktor Šír zmiňuje mnichovské dohody, tak se měl zmínit také o tom, co zaznělo z úst Angely Merkelové, a sice, že Ukrajina, potažmo Západ, nikdy neměl v úmyslu mnichovské dohody plnit a šlo pouze o otázku času na dozbrojení Ukrajiny. Na to, že celý Šírův odborný posudek je jedna velká lež, o níž se opírá pan státní zástupce, jsem předložila množství důkazů, včetně autentických videozáznamů a stačí si tyto důkazy prohlédnout, prostudovat a nikoli je ignorovat. Škoda, že pan státní zástupce do důkazů, které jsem předložila, nenahlédl, protože takto se pouze znevěrohodňuje a takto vedená obžaloba není nic jiného než ideologické výkřiky, které nemají s realitou absolutně nic společného. A co říci závěrem? Je otřesné, že v demokratické společnosti vůbec k něčemu takovému, jako je tento proces, došlo. Je nestoudné, jakou dobu se proces vlče. Je alarmující, že státní zastupitelství nemá pro svá obvinění pražádné důkazy, vaří z vody a proti faktům a důkazům bojuje pouze rusofobní ideologií. A především je děsivé, že tento soud, protože kdo už jiný než soud by měl být zárukou, garantem spravedlnosti, svobody slova a názoru, nestranným vyhodnotitelem předložených důkazů, na tuto hanebnou hru vůbec přistoupil. Děkuji vám. Já jsem reagovala na posudek, který proti mě vystavil doktor Šír. Šlo o posudek odborný, nikoli znalecký. A jednak tedy doktor Šír nemá jaksi kvalifikaci nebo statut státního znalce, ale a hlavně kdyby měl, tak si myslím, že pod takovýhle posudek by se v životě nepodepsal. Promiňte, jenom doplním pro diváky, že doktor Šír je pedagog z katedry ruských a východoevropských studií Univerzity Karlovy. Prosím, no, no, a mediálně známý je to ten, který utváří jaksi světonázor diváků, kteří sledují česká mainstream média, mass media. A já jsem tam reagovala na
plno věcí, které tedy ten pan doktor Šir tam zpochybnil. Například v tom posudku stálo, že Ukrajina nikdy neměla zájem vstoupit do NATO. Tak jsem tam soudu poskytla 10 let staré dokumenty z konferencí, kde Ukrajina opravdu chtěla nebo se chystala na vstup do NATO, podmínky nebo zvažovala tam, ne zvažovala, vymezovala tam podmínky a tak dále. Další věc, která tam zazněla, byla, že v podstatě na východní Ukrajině nikdy nebyly boje, že tam jediný ruskojazyčný obyvatel východní Ukrajiny nepadl, nepoložil život. Tam bylo několik desít nebo několik tisíc mrtvých na té východní Ukrajině. Tam prostě probíhala od 2014 rozsáhlá genocida a tenhle ten pan doktor Šír to tam zpochybnil v tom posudku. Pak jsem tam reagovala na budapeštské memorandum, které on tam vlastně taky, já jsem těm dětem řekla, že Ukrajina byla velmi štědře odškodněná, když Ruskem, když ustoupí nebo když se vzdá jaderných zbraní. Ukrajina v roce 2014 takzvanou Minskou dohodou slíbila Putinovi a dostala za to 900 miliard dolarů, že nikdy nevstoupí. A tyto požadavky, nebo toto bylo zanesené právě v budapešském memorandu a skutečně tam došlo prostě ke štědrému odškodnění. Ten pan doktor Šír to naprosto zpochybnil. Já jsem tam, myslím, zaměnila název paktu, že jsem řekla Minská dohoda místo budapešské memorandum, ale jako pokud tedy jako pan doktor Šír se nám tady vydává za takového odborníka, tak mu samozřejmě bylo jasné, o jaké smlouvě hovořím. A tam bylo, já jsem mluvila poměrně dlouho, tam opravdu v tom jeho posudku, který byl směrodatný pro soud a byl směrodatný i pro ten soud pracovní, protože nic jiného soud v ruce neměl, tak jsem tam hovořila o tom, jakým způsobem tedy tento posudek je zpracován, jak je prostě vystaven na lžích, na dezinformacích a byla jsem ráda, že se to tedy dostalo do médií, že to přijala ta televize Raptor, protože tam byly přítomny i mainstreamové televize a žádná z nich to, co jsem u toho soudu říkala, jako závěrečnou řeč nezveřejnila. Pane doktore, jak se na důkazy státu vůči paní Martině Bednářové díváte vy? Byl ten posudek a ty ostatní důkazy věcný a nebo byly, řekněme, nepřesné, názorové a ideologické? No, v každém případě odborné vyjádření, které bylo tím rozhodujícím důkazem o pravdivosti či nepravdivosti slov paní učitelky, je z hlediska důkazní síly prostředek, kterým se osvědčuje méně významná skutečnost, kdežto odborné posouzení jakékoliv skutečnosti vyžaduje znalecký posudek. A k tomu tedy se v daném případě orgány přípravného řízení neuchýlili, spokojili se s tím odborným vyjádřením, které bylo víceméně stručné a vím, že paní magistra Bednářová si dala dost práce s tím, aby sehnala oponentní názory ze světového tisku, z dokumentů, z našeho tisku, z našich sdělovacích prostředků z oné doby 2014 a že veškeré ty skutečnosti, které se vydávaly v tom trestním řízení za nepravdivé, tak se staly víceméně spornými. Ale to těžiště posuzování nespočívalo v tom, aby se dokazovalo, já jsem si myslel, že se bude dokazovat, je-li toto tvrzení pravdivé nebo nepravdivé, ale to těžiště spočívalo v tom, že to, co se vyslovilo,
zda to naplňuje znaky toho trestného činu nebo nenaplňuje. Domnívám se, že tento přístup k tomu k hodnocení důkazů je efektivní, nestal, nebyl ekonomicky náročný pro to trestní řízení a v podstatě případ se uzavřel tak, že ať bylo řečeno to či ono, není to trestný čin. Nespadá to pod ten paragraf 405 trestního zákoníku, není to schvalování, ospravedlňování ani popírání válečných zločinů, zločinů proti míru, genocidy. Ostatně válečné zločiny tam ani nikdo neuváděl, až možná v posledních v nějakém odvolání se zmiňovali o Buči, ale o tom paní učitelka vůbec nemluvila. A pane doktore, jak se díváte na takový proces, na takové soudní řízení, kde nebyl znalecký posudek, ale byl tam odborný posudek, kde část těch řečí státního zástupce, alespoň jak vyplývá z našeho rozhovoru, tvořili spíš názory na výchovu nebo na vzdělávání studentů než fakta. Jak se na to díváte v roce 2024? No, z hlediska svého postavení v tom procesu jako obhájce, může to znít paradoxně, jsem to vítal, protože nám to skýtalo další námitky proti správnosti toho dokazování, když se používá důkaz, který nedostatečným způsobem osvědčuje ty tvrzené skutečnosti obžalobou. A to, že se nakonec zvrátila ta argumentace od hledání těch znaků, který ten trestný čin vyjmenovává, k takové argumentaci, která se týká opravdu vzdělávacího procesu a psychologie a já nevím čeho, tak to jsem viděl jako projev důkazní nouze. Vy jste teď hovořil, pane doktore, z pozice obhájce, ale jak se díváte jako zkušený právník na to, že se člověk vůbec dostane do soukolí trestní justice na základě toho, jak vyučoval své studenty? No, říkám, nevěřil jsem svým očím, když jsem viděl, jak vypadá usnesení o zahájení trestního stíhání. A v soukromých hovorech s paní Bednářovou jsem jí říkal, že tady v těch našich poměrech to není nic neobvyklého, že o tom psal už Jaroslav Hašek ve Švejkovi, o tom, jak se hostinský palivec vyjádřil k obrazu císaře pána a dostal za to 10 let, že byl natočen i vynikající český film Vyšší princip a i jsem mi vyprávěl svoji soudní zkušenost, protože jsem kdysi seděl v taláru a byl jsem povolán k rozhodnutí o případu jistého dělníka, jehož jméno si pamatuji a je to pro mě i trošku trauma a proto jsem i chtěl dosáhnout v tomto případě dobrého výsledku. Kde ještě předešlo, že skutečně ty trestné činy proti republice, takzvané prvohlavové delikty za minulého režimu, soudili předsedové soudů, jak zaznělo v souvislosti s případem, myslím, doktora Fremra, kdy se mu vytýkalo, co soudil a nesoudil a tak dále. A ten náš šéf onemocněl a jeho případy rozdělili mezi nás řadové soudce. A já jsem dostal případ toho dělníka, který tamhle v pohraniční obci Potůčky v hospodě hrál na kytaru a zpíval Letěla husička, potkala husáka, chytla ho za ptáka a byl obžalován z urážky hlavy státu. A skutečně to došlo k soudu, kde my jsme ho zprostili obžaloby toho pána, protože on se hájil tak, že říkal, já jsem to zpíval, ale myslel jsem husáka s malým H.
a my jsme dokazovali, jaké H myslel, jestli malé nebo velké. Nedokázali jsme to, zprostili jsme ho obžaloby. Tehdejší prokurátor se odvolal, krajský soud nám to zrušil a vrátil ten zprošťující rozsudek s názorem, že jsme špatně hodnotili důkazy. A v tom je to moje trauma, že jsem i se Senátem po dohodě volil takovou cestu, aby se vlk nažral a koza zůstala celá, a toho člověka jsem odsoudil za ten trestný čin, ale dal jsem mu trest srážky z platu 10% na 4 měsíce. Prokurátor se znovu odvolal a ten člověk u krajského soudu dostal 4 měsíce natvrdo, takzvaně, nepodmíněně. A to ve mně je do dneška, a já jsem ten případ paní magistry Bednářové vnímal obdobně jako případ toho člověka a jako ty, o kterých jsem hovořil. Takže verbální delikty já bych prostě považoval za stíhatelné jen opravdu v krajních případech. A ostatně i ten materiál, který vydal nejvyšší státní zástupce, hovoří o tom, že tyto případy týkající se Ukrajiny mají být stíhány jenom v případech, kdy skutečně nejsou žádné pochybnosti o tom, že jde o nějaké popírání, ospravedlňování, schvalování a tak dále. Ale to v tomto případě paní magistry Bednářové nebylo. Paní Bednářová, jak se k vám už po druhém zprošťujícím rozsudku chová vaše okolí? Bývalý zaměstnavatel, žáci, rodina Kroupů, všichni ti, kteří po vás plivali, dělali z vás terč, jak jste říkala. Já odpovím hned, ale mohla bych jednu takovou technickou malou ještě k tomu, co říkal pan doktor ohledně těch soudů. On tam říkal, že atmosféra u soudu byla tak nějak v normě, ale mě třeba překvapilo, že u toho soudu, který byl na vstupenky, takže ta veřejnost musela, která se tedy dostala dovnitř do té soudní síně, tak ty vstupenky musela zezadu podepsat. A mně to přijde velice nestandardní, proč lidé, kteří se zúčastnili třeba jako mý podporovatelé, příznivci tohoto procesu, proč museli tu vstupenku, proč musela být ta vstupenka podepsaná, co tím, kdo sledoval, to jenom na okraji, a teď je to k zamyšlení, že jako měl to být opět prostředek k zastrašování, nic jiného se totiž v tuto chvíli nenabízí. A jak se ke mně chovalo okolí, nebo chová okolí? O tom zprošťujícím druhém rozsudku. Ne? No v podstatě furt stejně, protože já se stýkám jenom s určitou částí lidí, jako řekla bych názorově souznějících, takže tam vlastně se nic jako na jejich chování ke mně nebo na našich vztazích vzájemných nezměnilo. A mám velmi za zlé tedy kolegům, a čím dál tím víc to ve mně nějak zraje, kolegům ve škole, v bývalém zaměstnání, že neměli tu odvahu tomuto se postavit nebo se ozvat. Já jsem nezaregistrovala jediné nějaké prohlášení nebo jediné veřejné slůvko o tom. Rozumím tomu, jako zastrašila je tato naše vládní pětihrůza, zastrašila je dost, protože pravděpodobně těm kolegům by se přihodilo to, co se přihodilo mně, ale jestliže opravdu ti kantoři nějak nemluvili o tom, že jim vyhodí kolegu, který prostě učil v souladu se školním vzdělávacím programem,
jsem nic neprovedl a přesto skončil v podstatě rovnou od katedry na policii a nikdo se proti tomu z těch kolegů nevymezil, tak čím dál, oni vlastně, to nebylo, že by umetali cestičku mě, nebo že by podpořili mě. Tam šlo o to, že oni vlastně se nevymezili i vlastně ze svého hlediska, protože oni přece museli vědět, kam jsou tlačeni jako kantoři. Že každý může beztrestně, každý z žáků může beztrestně nahrávat jejich hodinu, že rodiče na ně mohou podávat trestní oznámení, že ředitel je může bez udání důvodu vyhazovat z práce a v podstatě nikdo proti tomuhle veřejně nevystoupil, nic neřekl a to vůbec nemluvím o odborech školských, které se od toho v podstatě distancovaly také. Vy jste teď mluvila, předpokládám, o situaci na vašem bývalém pracovišti v Praze 6. Ovšem ten problém je širší, ten je celospolečenský. Co byste vzkázala těm učitelům, a nemusí to být v Praze, může to být v Ostravě, v Brně, v Aši, kdekoliv, kteří chtějí učit děti na základě faktů, kritickému myšlení a kteří odmítají průnik ideologie do výuky? Mají se bát? No, ono je těžké tady něco vzkazovat, protože bohužel tedy ta situace těchto represí v tom školství, té názorové nesnášenlivosti, ale bohužel tedy jen z té jedné strany stále trvá, čili když někdo bude učit tak, jak... Neříkám tak, jak chce. Každý kantor je nějakým způsobem prostě zavázán nebo je tlačen nějakým programem vzdělávacím a tak dále. Ale když bude učit v souvislosti se svým svědomím, se svými názory, tak stejně jim prostě pořád nějaké represe hrozí. A teďkon jste mě vlastně navedla ještě na jedno zamyšlení takové. Zase jsem u toho slovenského atentátu na premiéra. Teď se tady objevilo plno volání, nabádání ze strany našich vládních činitelů, ze strany premiéra, jak máme být všichni snášenliví, jak se máme všichni milovat, jak nemáme situaci hrotit, ale jako zase proč to říká všem? Pojďme si říct, kdo tady rozpoutal atmosféru nenávisti, atmosféru kriminalizace lidí za jiný názor. Já připomenu třeba mítingy prezidentské nebo volební. Já jsem zaregistrovala jenom to, že jaksi příznivci pětikoalice chodili dělat zle na mítinky jejich odpůrcům. Jo? Například na Babišovy mítinky a tak dále, ale nezaregistrovala jsem, že by jaksi odpůrci chodili někde vyřvávat na mítinky těch vládních stran, nebo pytala na mrtvoly, vždyť pro boha, když si dovolí ministr vyvěšovat státníka prezidenta nebo obraz prezidenta jiné země v pytli na mrtvoly, tak to taky o něčem vypovídá, jako my odpůrci téhleté pětikoalice nejsme z těch, kteří by byli takto agresivní, takto demagogičtí. My nejsme z těch, kteří používají dvojí metr. Naopak, my bychom byli rádi, kdyby na nás byl používán stejný metr, jako je tedy na ty naše politické odpůrce. Takže je pravda, že pokud ti kantoři budou učit podle svého názoru nebo budou učit v souladu se svým svědomím, tak se obávat musí. Ale pokud tedy budou všichni jednotní nebo všichni, nebo najdou alespoň tedy nějaké zastání v kolezích nebo v ředitelích škol, tak by bylo, i když oni to zastání nenajdou. Nenajdou, protože ti ředitelé jsou tam vlastně, to jsou protlačeni nebo dosazeni tam politickými reprezentacemi, obvodních úřadů. Přesně tak, takže bohužel je to takové kolečko, z kterého zatím není cesty ven.
Pane doktore, naším rozhovorem se už několikrát prolnul atentát na premiéra Slovenska, pana Fica. A v této souvislosti rezonují společností slova politiků, sociologů, takzvaných společenských elit o tom, že tady vládne nenávist. Když bychom přijali tuto retoriku, že ten atentát je výsledkem nenávisti, jakoby nás všech, tak mě by zajímalo, kdo byl podle vás strůjcem nenávisti, kdo byl šiřitelem nenávisti a kdo byl obětí nenávisti právě v procesu paní magistry Martiny Bednářové. To je taková trošku složitá otázka, ale já vám odpovím svým dojmem z toho případu, který jsem teď, když jsem poslouchal, co probíráte, tak co se mi vybavilo. A sice to, že v posledním hlavním líčení byl vyslechnut jako svědek jeden z těch žáků přítomných té hodině a ten chlapec vůbec nepotvrdil slova svého otce o tom, že by to na něj působilo nějak drtivě, tísnivě, že by z toho měl trauma, jak popisoval ten otec, že žáci z toho byli prostě vyjevení a já nevím co. Z té nahrávky vyplývá, že žáci paní učitelce oponovali. Zejména jedna dívčina, která tam říká, takže my si máme myslet to, co nám říkáte. A paní učitelka říká, já vám říkám, abyste si vyhledávali zdroje informací. Kde v tom byla ta slohová práce v této diskuzi? Žádný jsme nenašli. A ten žák, který byl vyslechnut u hlavního líčení na otázku, co následovalo po té hodině, odpověděl, že o přestávce se o tom tématu, který byl probírán ve vyučovací hodině, bavili a že o tom diskutovali. A že někdo byl pro a někdo byl proti. Já jsem si říkal, jestliže účelem hodiny mělo být výuka ke kritickému myšlení a práci s médií, tak ta hodina splnila svůj účel. Ty žáci o tom diskutovali, debatovali a někdo souhlasil, někdo nesouhlasil. A to, že ten chlapec z toho nebyl traumatizován, konec konců státní zástupce i v podaném odvolání označil, že ten žák je přece jenom flegmatik, že se tak o něm vyjádřil jeho otec, ale jeho otec měl mít tu informaci o tom ničivém dopadu té hodiny na mysli nezletilců právě od tohoto žáka, který to nepotvrdil. Takže to bylo zajímavé. Tak já se domnívám k vaší otázce zpátky, že já jsem to řekl v závěrečné řeči u toho prvního hlavního líčení, kde byl první zprošťující rozsudek, že si myslím, že neštěstím pro celou tu společnost naší je stanovisko nejvyššího státního zástupce nebo nejvyššího státního zastupitelství, které se zabývá touto problematikou verbálních deliktů v návaznosti na události po přepadení Ukrajiny. Je dohledatelné na internetu, že to stanovisko se zrodilo už 24.2.2022, kdy vzešlo na poradě nejvyššího státního zástupce s předsedy nebo s krajskými státními zástupci z republiky víceméně sdělení, že praxe bude taková, že projevy, které schvalují agresi na Ukrajinu, které schvalují vedení ruského státu, takže budou postihovány nebo mohou být postihovány jako tyto verbální delikty. A
Pak bylo následně to stanovisko takto stručné rozpracováno s ohledem na zaručenou svobodu projevu, s tím, že mezi tímto projevem, mezi tou svobodou a těmito projevy může probíhat tenká hranice. A proto vzešel ten požadavek, aby stíhány byly jenom opravdu otevřené projevy schvalování, ospravedlňování, popírání a tak dále. A já jsem použil výrazu, že tím byl vypuštěn džin z láhve a já si za tím názorem stojím, že nemyslím si, že byl nějaký věcný důvod pro to, aby se v podstatě vyvíjela trestní praxe tímto způsobem, že kdyby nebylo reagováno tímto způsobem ze strany nejvyššího státního zastupitelství, že ta praxe by přece jenom přinesla. Ty nejkřiklavější případy by se stíhaly a takhle bylo jenom otázkou času, kdy si někdo vybere, co bude potřebovat a zveličí se celý ten případ tak, jak to bylo v daném případě u paní magistry Bednářové. Děkuji. Paní magistro, úplně na závěr. Co byste vzkázala těm, kteří před tou realitou, o které nyní tady hovoříme, strkají hlavu do písku, kteří si říkají, radši budeme sticha, abychom v uvozovkách nedopadli tak, jako paní magistra Bednářová a její rodina. Jaké takové jednání může mít podle vás důsledky pro společnost a jaké může mít hlavně důsledky pro mladou generaci? No, já si myslím, že my jsme se nechali zatlačit, že argumenty ustoupily do pozadí, fakta ustoupila do pozadí a nechali jsme se přeřvat a zadupat do země prostě ideologií. A neznamená to, že když je někdo dnes na té straně pětikoaliční, na té v uvozovkách správné straně, že je nedotknutelný a že se mu nemůže nic stát. Čili pokud nebudeme bojovat, pokud se neozveme, pokud nezvýšíme ten hlas a pokud nebudeme bojovat, tak se tohle, co se přihodilo, mě může stát naprosto každému. A nikomu bych nepřála, aby si 2 roky musel procházet tím, čím jsem si prošla já, aby ho to ničilo, aby mu to ničilo rodinu. Takže je potřeba opravdu bojovat, nenechat se zastrašit a propagovat nebo nechat zaznít ty své argumenty. Opravdu zase otevřít volný prostor debatám a nikoli nějakému jednostrannému ukřičování těch, kteří bohužel se nedovedou bránit takovou arogancí a takovým násilím jako ti, kteří se snaží nás přeřovat. Já vám děkuji za rozhovor a děkuji také panu doktoru Kulhavému a samozřejmě také vám, vážení diváci, naschledanou.